Nazdar lidi, tady Nakaš, vítejte u dalšího dílu ze Stoneblocku. Tak, vážní přátelé, pika pika. Každopádně vítejte tady u dalšího dílu, děkuji vám za ohlasy u toho předchozího, byli zase naprosto boží. Já si pořád říkám, že přijde den, kdy to nebude až tak boží, ale vy jste pořád boží a děkuji vám za to. Takže děkuji hrozně moc, pojďme tady zkusit dneska nahypovat, pojďme zkusit 2000 lajků a když to zvládnete, tak vám vydám další díl hnedka zítra. Co vy na to? Takže, výzva, myslím si, docela dobrá. No a my se do toho pojďme pustit. V předchozím díle to končilo tak jako, že před náma je strašně moc věcí a každá potřebuje strašně moc věcí. A bylo to náročný. Ale dneska, já jsem si tak nějak rozmyslel postup, který by se mohli vydat a nevypadá to až tak beznadějně, vážení přátelé. Malými krůčky zase půjdeme k vítězství. Každopádně, jenom v offscreenu jsem si udělal další Void or Miner, to je... Dělal se to stejně jako tamten, to už jsme si ukazovali a nechal jsem si ho tady produkovat nějaký tyhle ty věci, takže by nám mohl pomoct ve sběru tady těch erodium krystalů, no a zároveň s tím budou padat docela zajímavé věci, takže to se nám bude hodit. No a pojďme na to, co jsme vytvořili minule na konci. Já jsem musel obětovat, vážní přátelé, všechny svoje Supremium esence, to za tu dobu ještě žádná nepřibyla, jo. No, všechny jsem musel obětovat a vytvořit z toho všechny Insanium esence. Vytvořili jsme jich fakt jako hodně a všechny jsou pryč. A řeknu vám proč. Protože já jsem zjistil po natáčení tohohle dílu, že tyhle ty seedy, Netherstar, tyhle ty seedy, tak my jsme si je sice vytvořili, ale proto, aby produkovali tuhle tu esenci, tak oni musí mít pod tou zemí nějaký blok. A mě to nenapadlo v tu chvíli, kdy jsme to craftili. Každopádně tenhle ten Netherstar Crux se vyrábí, vážní přátelé, takto. Ano, další dvě Netherstary, Block of Insanium dvakrát a dvě další navíc. Takže já jsem spotřeboval 20 Insanii, což je jako masakr, to je skoro stejný, jako jsme potřebovali na celý set brní toho Supremia. A tyhle ty Withering Souly tak ty padají z vidrů, takže já jsem zabil jenom další dva vidry. Jeden nám padnul už minule a dokonce mi padnul ještě jeden navíc, takže to je v pohodě. Ale potom blok diamantů, takže tohle to, já jsem si říkal, že to udělám na videu, ale... A tohle to mi přišlo hrozně, ale hrozně náročný časově, takže jsem to tady vytrpěl a tohle to jsem si udělal, máme to tady pod tím a tohle to už nám roste, předtím to nerostlo, bylo to na nule a já jsem si tady dal takhle jenom odbočku a tady se nám to sbírá, máme jich zatím 6. Sbírá se to hodně, ale hodně pomalu. A na druhou stranu jsem si říkal při tom zabíjení těch vidrů, že to by se dalo docela zajímavě vyřešit. Pak mě ještě napadlo, že jste mi kdysi doporučovali kloš, což je garden kloš, je kloš znamená anglicky poklop, mimochodem, to jsem se dozvěděl novinku, díky vám, děkuju moc. To je taky ten poklop, když vám číšník přinese něco na tom táce s tím poklopem, tak kloš se jmenuje ten poklop. Ale tenhle ten, to bychom se museli ponořit do immersive engineeringu, což je zajímavý mod, ale potřebujeme na to jako docela dost zajímavých věcí a myslím si, že tam v tom by se ty kytky daly nějakým způsobem pěstovat. Takže to do budoucna budeme muset vyřešit, ponoříme se do immersive engineeringu, já nevím, proč tohle to prostě nemůžu dostat přes jazyk, ale prozatím tomu dáme chvilku oddych. Já totiž chci dneska zkusit udělat farmu na vidry. Ano, slyšíte dobře, protože já mám tady vlastně tu komůrku, kde si můžu spavnovat ty vidry. A já jsem nad tím přemýšlel, že by se tam dali dát block placery, který by tam spavnovali jak tyhle ty hlavy, tak ten soul sand. Dalo by se to tam nějakým patternu, spustilo by se to redstonem, to by nebyl problém. A v podstatě by se tam spavnul vidr. Teďko otázka, jak toho vidra zabít? Tak jsem hledal grinder a je tady jeden z modu Draconic Evolution, mod grinder, který
bychom mohli udělat, a nebo je tady jeden, který vypadá ještě zajímavěj, a to je Mob Masher. A já vím, že tenhle ten Mob Masher používá spousta lidí, když, na který jsem koukal, třeba ty, co točí modpacky, takže to hodně používají. A jsou na to nějaký upgrady a tak dále. A v podstatě se to dělá naprosto jednoduše z Ironu, a z redstoneu a z diamantů. A, takže to nestojí ani tolik. Takže si myslím, že by se tím dalo ušetřit tohle to Draconic Core a Draconiový ingot. A zkusil bych asi touhle cestou se vydat. Jinak tohle se nefunguje, tohle to jenom drtí a tohle je factory block. Takže pojďme si zkusit udělat tenhle ten Mob Masher. No a pak je tady ještě jeden problém, a to, že normálně, kdybyste měli zapnutý, já tady mám totiž zapnutý game rule, já tady mám asi tři game rule, které já vždycky u každé série zapínám. Jedno je keep inventory, druhý je a možná je tam ještě jedno, každopádně to třetí je Mob Griefing na Falls. Což znamená, že ty mobové tady nedělají poškození. To znamená, že kdyby se mi tady náhodou utek z mob trapky nějaký creeper a bouchnul mi, dejme tomu třeba tady, no tak to byl ale pěkný nepořádek. A jakože fakt špatný. Nebo kdyby mi bouchnul tady, tak prostě tohle to už nedohledám, jak jsem to měl zapojený a tak dále. Takže způsobí to zmatky. Takže já to mám vypnutý. A tím pádem já si můžu dovolit vlastně to, co kdybyste to neměli zapnutý, tak nemůžete. A to jest, že když byste měli farmu na vidry, tak oni by vám ničili ty bloky. Já jsem hledal řešení pro tohleto a našel jsem tady Wither Proof bloky. Jsou tady bloky, které se dělají z normálního soulstoneu, který se dělá relativně jednoduše, jsou sem na to, a z Wither Skeleton esence. Ta Wither Skeleton esence pro nás v tuhle chvíli by byla možná získat, ale bylo by to docela komplikace. Protože my potřebujeme Wither Skeleton seedy, ze kterých to padá, a ty se dělají z těchto těch Wither Skeleton chunků a Supremia. A tyhle ty chunky, oni padají z Wither Skeletonu, když se zabijíte vy. Ale když se zabijí tou trapkou, tak nepadají. Ale dají se vycraftit pomocí Wither Skeleton skalu a tier 5 mob chunku. A mob chunk se dělá takhle, takhle, takhle a takhle. Jo, chápeme se. Takže teoreticky by se to dalo získat, ale já to teďko dělat nebudu, protože mám tady ten mob griefing vypnutý a můžu tam nechat úplně v klidu kámen. Takže pojďme začít tím, že vytvoříme ten grinder. Tak, tenhle ten. Budeme na to potřebovat dva železný meče, nějaký, jo jasně, takže 8 železných mečů, nějaký bloky, diamanty a redstoneový blok. Tak, čili tohleto, spoustu železa a diamanty 3. Raz, dva, tři. Tak, čili ještě tyčky, potřebujeme 8 mečů, takže 8 tyček. Tak, brbum, máme to. Tak, teďko jo, potřebujeme ještě nějaký bloky tady. Takže pojďme si udělat toto dvakrát, jednou, po druhé, tak, po třetí prodáno a máme to, máme Mob Masher. Tak, nevím, jak to funguje, ale vypadá to velice zajímavě. Tohle se potom točí, co jsem tak jako viděl u jiných let's playerů. Já teda nekoukám přímo na Stone Block, ale tohle to právě používá spousta lidí, když dělají mob trapku, takže jsem si říkal, že to bude asi dobrý a ještě jsem neměl příležitost to vyzkoušet v žádném modpacku, takže teď je to na to aspoň ideální příležitost. Takže tak. Jo, Withering Soul si tady uložím někam, tady, a tyhle ty amelety taky. Tak, a pojďme to vymyslet. Já jsem přemýšlel, kde bych to nechával dělat. A nejspíš tady, v téhle oblasti. Vzhledem k tomu, že tady máme ty mob farmy, bych to mohl zkusit udělat někde přibližně, asi v těchto těch místech by to šlo, protože aspoň tam budeme mít potom přístup ke všemu možnému. Já si tady jenom vezmu tohleto a přenesu si tyhle ty truhly někam do bezpečí. Tak, ne, že by teda nebyly v bezpečí, ale to máte jedno. Tak, tohle si tam vrátíme. No a teďko, my budeme potřebovat tady udělat nějakou zástěnu a tady někde, a tady si myslím, že se nám bude hodit to, že je tady volný prostor, anebo bychom to mohli udělat tady, to vykopat. No,
Pojďme si vzít kladivo tady, kladivo z houby. A kde pak máme? Tady. A vykopat tady jakouž takouž místnost. Raz, dva, tři. Třeba takhle. Raz, dva, tři. Tak a raz, dva, tři. Krásná místnost, výborně. A tady si ji osvětlíme. Tak, tak. No a tady bychom mohli spavnovat ty vidry. Teďko způsob, jakým to uděláme. Já bych preferoval asi ten block placer. Takže block placer. Tak to. Můžem použít tenhle, ten, co jsme si už dělali. A nebo z industrial foregoing, ten bude složitý. A nebo tady je z open bloku, ten si myslím, že by byl úplně ideální, protože no, jako ono je to v podstatě jedno, tohle je asi jednodušší recept, já jsem si myslel, že tenhle bude složitější. Je to v podstatě kamení, dispenser a redstone a iron. Nic, co bychom neměli. Takže nechte mi vytvořit kolik? 7 block placerů a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé, máme tady 7 block placerů. Ještě jsem si tady nechal vypíkat nějaký věci a tak dále. Takže fajn. Tak tohle to tady vrátíme. Tak a máme 7 block placerů. Já si musím vymyslet, jakým způsobem já to tam budu pokládat. Ale teoreticky bych to mohl asi zkusit takhle ze strany. Čili tady to takhle probouráme. To samý tady nahoře. A ty block placery tady umístíme následovně. Tak. A teďko. Tak. Dobrá. Tak a teďko musím se zajistit o to, aby tyhle ty měly soul sand. A tyhle jsi měli ty vidr skeleton hlavy. Takže, jak to uděláme? Tady bych si to mohl takhle vykopat. A možná nejspíš asi ideálně pomocí node, ale já bych potom potřeboval nějakým způsobem to aktivovat, že ano? No, a teď baboráti, počkat, je tady nějaký remote aktivátor, remote storage, ender porcupine, a to je zajímavá věcička, ale to není přesně to, co hledám, remote lever, okej, to zní taky docela zajímavě, remote scanner, node, redstone remote, ježišmarja, stable, ender pearl, no, ty bláho, počkat. Tady určitě bude něco redstone. A něco dálkovýho. Ale já se bojím, že redstone aktivátor? No, možná bychom mohli zkusit tohleto. Tohle si to budeme muset vymyslet. Tak dejte mi chviličku, já to tady trošku prozkoumám, zjistím nějaký verze a pak jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé, jsem tady zpátky a jenom jsem si tady udělal tohle a prostě jsem to propojil. Teoreticky asi možná nebudeme redstone potřebovat, protože on by jako nebyl problém ho navést sem k těmhle těm, ale problém je tahle ta prostřední. Já to nenavedu. Ale možná bychom to mohli vyřešit tak, protože tenhle ten block placer nevyžaduje redstone signál. Čili bychom ho mohli nechat takhle přepnutýho a on by byl automaticky aktivní hned, jak by se tam dostala nějaká surovina. Tuším, předpokládám. Takže teoreticky, když tam dáme ty suroviny, tak on je tam položí. Pojďme to vyzkoušet. Já tady zkusím dát tenhle ten soul sand. A teď to tam není. A teď to zkusíme zapnout takhle. A. Není tam ničegož. Ničegož tam není. Počkat, jak to že? Jo, ono se to plní sem. Aha. Dobře, pojďme to zkusit na tomhle, tam to je asi jedno. Tak, vypadá to, že se tam položil. Jasně. Dobře. Tak já tyhle ty už zapnu. A ty horní tam ještě dávat nebudu, protože teďko nechci, aby mi tady pobíhal vidr po mojí základně. Sem teoreticky můžem dát místo tohohle šuplíku slepici. Pak máme naše slepice. Já když tam tady nechal bobky takhle. Já když si vezmu tyhle ty slepice, kde pak je máme? Soul sand chicken,
A rozdesítkuju si je, nebo respektive ne rozdesítku, ale udělám si jich dalších 16. Tak si je tam můžu dát. Ale si jako teoreticky jich nepotřebuji ani tolik. Takže by mohlo stačit pro zatím. I když hej. Hej, uděláme si. Uděláme si jich víc. Ono nikdy neuškodí mít toho trošku víc. Tak. A dobrý, stačí. Tak. Čili tohle se tam vrátíme a těch 16 si vezmeme. Tak, budeme potřebovat ještě jeden ten růst. Tak a to tam vyměníme. Tak, problém nám ale nastává v trošku jiný věci. Tohle to já teda vykopnu. Já si vyměnil tohle to po dlouhé době, když jsme nic nesklízeli. Tak, tohle to si rozkopeme a Sousend, tam už snad asi žádný nebyl, to je jedno. Tak, tohle to dáme sem a sem dáme slepice. A teď se nám tady produkuje Sousend neomezeně, nemusíme to doplňovat, což je super. Problém je tady v tom. To jsou ty enderhlavy. My je tam můžeme dávat ručně, anebo můžeme vymyslet nějaký způsob, jakým se budou automaticky produkovat. No mě napadlo, že můžeme brát tohle a můžeme to někudy, vážení přátelé, tahat sem k tomu. Ale netuším úplně netuším jak, jako myslím si, že by to šlo podlahou, nebo vrškem, by to asi taky šlo teoreticky. Ale tady je ten spavner nahoře hnedka nad tím. Takže zase jako opatrně. Ale tohle to by mělo být v pohodě, tohle se produkuje, tady to se za chviličku naplní. Aha, až se to naplní, tak to bude plný a bude to dobrý. Tak, takže tak, už tady máme dva. Tak, no a pojďme to teda nějakým způsobem vymyslet. Pojďme z tohohle udělat hlavy. Ještě než se k tomu ale dostaneme, nebo ještě předtím než toto, tak pojďme si vzít sklo, protože já si teoreticky můžu dovolit tam dát úplně jakýkoliv blok, tak tam dáme sklo. Mám ještě nějaký sklo? Nemáme další sklo. V tom případě nevadí, vezmeme si písek. Tak, ding ding ding. Tak a uděláme si nějaký další sklo. Tak, to lítání nám velice, ale velice usnadňuje přesun. Tak, tady. A tady. Tak, tohle to prosím naházíme takhle sem. Tak. A bude to fungovat a bude nám to dělat sklo. A teoreticky jako můžeme udělat klidně tohle. A pak to vypíká úplně krásně. Tak, výborně, to by prozatím mohlo bohatě stačit. Takže pojďme si tam udělat zasklenou plochu, ať víme, co se tam děje. Jo, tady. Takže takhle si tady postavíme skleněnou plochu, plošku. Tak. A budeme muset udělat ještě jednu důležitou věc. Já si nejsem jistý, kde, ale já to nejspíš udělám takhle z té strany. Tak. A někde třeba tady, aby to bylo naproti. Půjdu tady zkusit dát torčku, ale to je asi jedno. Tak. A tady odsud budu muset dát ten sekáček, ten bob mesher. Akorát netuším jak. Tudy, takhle určitě ne. Takhle určitě ne, vážím přátelé. Sem, dej to sem. Tak, já to zkusím dát takhle sem, protože takhle to většina těch lidí mělo. A zároveň, tyjo, ale on ten vidr vlastně lítá. To je trošku problém. Ale uvidíme. Normálně si to dělalo tak, že tady máte třeba nějaký pásy, který je tam prostě... Aha, hustý. Který tam prostě natlačí. Ale s tím, že to je vidr, tak si nejsem jistý, jak to udělat. Kromě těch... Máme tady větráky. Nemáme tady větráky. Moment, já jsem měl někde větráky. Někde tam byly. Já si budu muset prokopat i tohle, abych tady mohl lítat. Někde jsem tady měl větráky, které jsme si vytvořili na quest. Tyhle ty dva. Přesně tak. A... Páčka, ještě jednu páčku potřebuju, pane ptáčku, ještě jednu páčku, tyčka, tady toto, tady páčka, tak, pojďme to tam zkusit takhle dát, tak, a zkusíme je zaměřit
Oni nejdou dát. Dobře. Dobře, zkusíme dát takhle. A já si potom udělám ještě dva, které směřují naproti sobě takhle, aby je to natlačilo přímo na to. No. Uvidíme. No a co tohle z toho vlastně potřebuje? Má to nějaký interface? Má to nějaký interface? A ještě zkusíme, když už máme tu páčku. Jo, takhle se to točí a teď to zabíjí vyloženě. Okay, dobře. Takže pojďme to dát takhle z druhé strany. Kde to dát to? Co? Jo, výborně. No a tady si můžeme udělat celou řadu těchhle z těch, ale nejsem si jistý, jestli je to úplně ideální způsob. Můžeme si potom zkusit udělat ještě jiný ten grinder, ale pro zatím pojďme oskoušet tohleto. Já si tady dám tuhle tu páčku. A potřebujeme ještě jednu teda. A nemám u sebe náhodou klacík. Dobře. Tak jo, tak pojďme si udělat ještě jednu páčku. Tak. Já se nepřepokládal, že bych ji potřeboval na ten mob masher, ale to nevadí. A pustíme si ten druhý větrák. Tak, super. No a teďko tohle to zatarasíme. A já nevím, jestli z tohohle jde nějaký výstup, protože jestli jo, tak to bude sbírat automaticky, jestli ne, tak bych tady udělal ještě, no mě to otlačuje i tady, ještě bych tady udělal vacuum hopper, to je něco, co bychom mohli udělat asi ideálně hned, na potřebu teda obsidian, já si musím přinést nějaký obsidian, já pro ně furt chodím tady. A už mi to štve. Tak, pojďme si přinést toto a enderperly, prášek, to bychom měli mít všechno tam. Takže, tento, prosím. Já si myslím, že stačí pár. Potom enderperly. Ty si budeme tady, tak. A jak se dělá vacuum hopper? Vacuum hopper, jest, absorption hopper, nebo vacuum hopper. Pojďme udělat tenhle ten. Tak, ještě hopper potřebujeme, jasně, takže to není problém. Tak, zase nějaký tady tyhle tulety, tak. Tuhle tyhle támety, tak. Tak. Železo. A rozprostřiť. Sorry, že mluvím polsky. Já teď koukám na zaklínače. Respektive na tu hru a nějak se to do mě vrilo. Tak, jo a ještě tohle nám chybí, jasně, to si vytvoříme, tak. A tak, máme tři vacuum hopry. Tak a k těm dáme ještě čestku. A nebo krejtu, jestli máme nějakou krutu, nemáme nějakou krutu. Tak si tam dáme ještě jednu čestku. Ta bude prozatím stačit bohatě. Tak, takže takto, výborně, tak. Dobrá, tohle je prozatímní nastavení, já si to potom nějakým způsobem vylepším, ale prozatím pojďme vykopat tohleto a dát tohle sem a sem tu čestku. Tak, to by asi mohlo fungovat, teoreticky, akorát já to musím ještě nastavit. ještě musím nastavit výstup z tohohle, takže takto, je to tam správně, jo, směřuje to do té čestky, takže když tam něco upustíme, tak by to mělo nasát a spadnout se. Super, tak jo, takže tohle to funguje. Teďko, test číslo 1, jak nám funguje tohleto, vypadá to, že to zatím funguje, tak pojďme si vzít nějaký tyhle ty věci a pojďme dát něco sem. A něco sem. Tak, tohle by se mělo položit automaticky. Paráda, super. No a teďko to zajímavější, pojďme tady položit. Položilo se to? Ne, dobře. Pojďme tady položit tyhle ty hlavy. Počkat, co? Ono to... Momento. On to tenhle ten block placer neumí?
Protože to není blok. Oj. Tak moment, já si zkusím udělat ten druhý block placer a hned jsem tady zpátky. Tak, ještě tam vrátíme toto. Tak, krása, nádhera. Krásný. Dobrá, čili teď už stačí jenom sem dát vydrskeleton skaly. Akorát, že já potřebuji, aby to nějak rozdával postupně. Já nevím, jestli se to tam dá nějak nastavit filtrem. To si úplně nejsem jistý, jestli on zvládne. Protože teoreticky, já když sem dám vydrskeleton hlavy, tak on je začne plnit do tohohle. A teprve až naplní tohle, tak začne plnit tady a potom tady. Což není ideální stav. Není to vůbec ideální stav. A já přemýšlím, jak to tam rozpočítat. Dejte mi chviličku, já se chvilku zamyslím nad tímhle s tím, jestli tady není nějaký způsob, jak jim to udělat. Tak jo, vážení přátelé, byla by tady jedna varianta, možnost. Já tady dám tohle a necháme tady předělat nějaký fused kvorce. A v podstatě normálně jenom dáte kvorc do alloy smelteru. A trošku to urychlíme samozřejmě. Aby jsme tady nečekali mega dlouho. No tak, aspoň jeden. Energie, prosím. Dodávejte rychleji. A... no, šup. Teď se mi to asi seklo celý. Tak, výborně, máme tři fused kvorce. K tomu stačí přidat cín na obě strany. Cín ingot. A máme tady item ducty. Tak, já si myslím, že mě bude stačit takhle 6, ale budíš, pojďme si toho udělat trošku víc, ať máme když tak možnost. No a tady jsou totiž serva a filtry. Já si napřed zkusím udělat jenom to servo, což je ironový nugget, sklo, iron a redstone. Tak, iron, iron, redstone, nuggetky a ještě něco tam bylo, jo, sklo, to bychom měli v inventáři. Takže pojďme si udělat toto, tak a máme jedno servo. To můžeme zkusit dát místo těchto z těch trubek, tak, takhle sem, já si myslím, že tady takhle se dají tyhle z ty trubky, výborně, a tady potom dáme to servo a to můžeme nastavit, tak, a blacklist nebo whitelist, tady můžeme do whitelistu nastavit jenom Witherskeleton Skull, to je asi jedno. Ale já spíš asi budu potřebovat ty filtry, já jsem chtěl zkoušet, co z toho to spíš bude dělat. Takže ten filtr, to je to samý, akorát tady je papír mít z toho redstoneu. Máme tady nějaký papíry? Papíry, no vyrobíme si papíry. Takže pojďme. Když vám neujede ruka, tak... takto, tři nám budou stačit a chybí nám nuggetky, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak a filtr, tak máme tři filtry, dobrá, čili to servo bude tahat ty věci odsud, automaticky, aspoň si myslím, že by to tak mělo fungovat. A tenhle ten filtr, tak prevent oversending, já si myslím, že tohle to by mělo fungovat. Já jsem doufal, že tady půjde nastavit počet těch hlav. No, budiš, můžeme to zkusit, ale to si myslím, že nebude fungovat. Já tam dám ty hlavy. Posílá je to. Co? Posíláme to. Jo, tohle to potřebuje redstone signál. Já nechci tady úplně se prát s tímhle s tím, takže pojďme tady dát signál. Doufám, že tady se to nějak nespustí automaticky, či cokoliv jinýho. Takže tak. Další páčka dneska. Něco tady s váma. Ale baví mě to takhle vymýšlet za pochodu, to samozřejmě. Tak, čili tohle co tam dám, tohle to by mělo fungovat. A teď by to mělo posílat. Posíláš? Nebo neposíláš? Whitelist, blacklist? Počkat. Tak teď nevím, jestli jsem to zapnul nebo ne. 8. Já tam dám, že se to má posílat po jedný. Dáme to na whitelist a ono by to mělo začít posílat. Jo, posílá to po jedný, akorát to všechno skončí tady. To je to, co jsem úplně nechtěl. Tak jo, vážení přátelé, a vypadá to, že jsem na to přišel. A budeme potřebovat do budoucna si udělat platinové slepice.
Protože platinu budeme potřebovat. Zatím jediný způsob, jak ji získat, jsem našel tady. Čili platinová ruda. Mimochodem, takhle se vyhledává, když si na to dvakrát kliknete, tak vám to takhle zežloutne a to, co tam máte napsaný, se vám zesvětlí takhle. Takže tohle je docela šikovný způsob, jak jim vyhledávat ve velkém úložišti třeba. Ale my budeme potřebovat platinu, budeme potřebovat led ingot, tak a budeme potřebovat enderperly. Já mám hrozný binec v inventáři, proč mám takový binec v inventáři? Ach jo, dobře, nevadí, to vyházíme tady třeba. Filter nefunguje, retriever nefunguje, vacuum upper block placer, tohle budeme potřebovat, steel si tady vyhodím. A tak dále. Dobře, budiš. Totiž, že potřebuji toto a ještě potřebuji enderperly. Nějakým způsobem. Tak, tohle to všechno necháme vypéct. Tady dohromady, doufám, že se mi to s něčím nepokouše. A pokud to dobře vyjde, tak by z toho mělo být enderium. Pokud tyhle ty všechny tři se dohromady dají dobře. No a enderium my budeme potřebovat. Tak, máme tady to a molten enderium. Krásná nádhera, zbylo nám tady ještě nějaký platinum, nějaký led, takže ještě enderperly. Ok, 4 ingoty molten enderia. A tak já si přinesu ještě nějaký enderperly. A hodíme tam ještě nějaký, protože to vypadá, že na tom to stojí. Tak, tak to tady máme zrychlení, jsem chtěl říct, ještě než to zmizelo. Tak a vezmu si ingotcast. Jo, teoreticky si to můžeme asi, jestli se nám to předělá navíc, tak si to budeme moct vycastit do bloku, což by bylo ideálnější asi, prosím. Tak 5 a ender, platinum, led, co je? Dobře, led a platinum. Budeš dobře. Tak jo, takže si z toho uděláme tyhle sty a vylejeme to tam. Cvak. Ne. Tak. To by bylo prozatím všechno. Do budoucna tam potom dáme ještě něco. Každopádně, tohle to enderium budeme potřebovat. Já budu potřebovat ještě toho trošku víc, ale prozatím vám jenom ukážu, co budeme potřebovat. Já jsem si to totiž testoval v kreativu u sebe na druhém saveu. A my potřebujeme totiž z thermal tohohle, tento bábulu, resonant filter, který se dělá z enderium ingotu. Tak, je to v podstatě stejný jako filter, akorát místo železa tam je enderium. Takže dejte mi zpátky moje toto a dejte mi 1, 2, 3, 4, 5 toto a to ještě máme, takže to by mělo fungovat, stačit a potřebujeme ještě papír, to je něco, co jsem uklidil, výborně. Tak a čili takto. Máme dva, výborně, budeme potřebovat ještě jeden, to já si vytvořím v offscreenu, ale prozatím. A když to dám takhle na tyhle ty bambuly, tak tam jsem. Já si tady můžu nastavit, kolik já tam chci čeho nechat. Čiliže, pakliže tady máme tyhle ty skeleton skaly, tak oni by se tam měli poslat, ale měl by se tam uložit jenom jeden. Tak, víte, že když teďko zmizí, tak by tam měla cestovat nějaká hlava. Co? Pane? Halo? Já počkat, tam nejsou žádný hlavy, dobře, tak kde máme všechny hlavy? Tady, dobře, tak je tady naházíme, teď tam jsou hlavy a teď už tam cestuje jedna hlava. A teď cestují další, protože tady máme infinite, ale tady se zase nechá jenom jedna. Tak, až budeme mít ten třetí, tak se nám to dá i sem. Takže dejte mi chviličku, já si udělám ještě ten třetí a hned jsem tady zpátky. Tak to, poslední filter. Tak, máme ho, super, tak jo. Čili, tohle to máme vyřešený, tak to. A tady potřebujeme akorát tlačítko místo páčky, takže pojďme si tady dát jeden šutrák. Ne, potřebujeme pečený šutráky, tak si dáme tady jedno dřívko. Tak, dobře, to mi dej, prosím. A aby dnešní epizoda nebyla moc páčková, tak jednu páčku bereme. Tak. A dáme tam tlačítko. Toto tlačítko spavnuje vidra, takže bacha na něj.
Tohle se tam bude dávat automaticky. Ten sousend, ten už se nám tady krásně plní. 51. Hej, proč to tady máš plný? Tohle to bys neslo nějaký speed upgrade, asi. Mám tady nějaký, mám tady dva speed upgrade, výborně. Tak, prosím, paní. Tak. A kde je problém? Kde je problém? 3, 4, 2, 51. Já možná tomu tady vadí tenhle ten signál. Moment. Tak je vážně přátelé, tohle to bylo nějaký začarovaný, jsem to musel celý zbourat a postavit znova. Nemyslím si, že by na to měl vliv nějak ten signál tady odsuť, ale možná to jenom nějak bugnul. Ale teď už to funguje, teď už to odvádí tady ten Soulstone, dává to takhle sem, tohle se nám za chviličku naplní a bude to. Tohle to můžeme zapnout, aby to... Ježišmarja, ne, tady to musíme nastavit, aby tam byla jenom jedna hlava. Tak, a teď by to mělo teoreticky... Teoreticky nechávat tady tolik, kolik se vejde a tady vždycky si to vyžádá jednu, pokud tam nebude. Čili já když ji tady vezmu, tak on si vyžádá další a už tam jede. Paráda. Tak jo, čili tady bude vždycky jedna hlava na tomhle tom a bude se to automaticky takhle třídit po sobě. Mohl bych si tam nastavit klidně okle 5. Dejme tomu třeba, a ono je to v podstatě jedno, tam už jenom potom záleží na tom, kolik budeme mít tohodle. No a když to potom spavnu, tak to udělá vidra a ten tady bude zlobivej a já se toho trošku bojím, takže pojďme to vyzkoušet dneska a jestli se nám to konečně povedlo. Tak, tady se nám spavnuje vidr, dokonce se tam automaticky rovnou, ježišmarja, proč tam byla hlava? Spavnul se nám tady Nether, já tady Binet, Braigl, ale vypadá to, že ho to, zabíjí, ale tím, že on je zaseklej tam nahoře, je špatný tohleto. Já bych tady potřeboval vykopat toto, prosím, pane, kdybyste mi chvilku dal pokoj. Mě zabíjí ten vidr teda, jakože to, co mám na sobě. Ale... No, to nefunguje úplně tak, jak jsem si přál. Já bych tohle to mohl teoreticky přesunout blíž. Tak mi dejte ještě chviličku. Tak jo, vážní přátelé, pojďme to zkusit znova. Já jsem to trošku zmenšil. V podstatě ve všech rozměrech. Teď je tam jenom místo na ty tři bloky. A hnedka tady naproti tomu je ten vrták, ale nejsem si úplně jistý, jestli bude fungovat, protože on ten vidr vypadal, že zůstává tady v těch blocích. A pojďme to zkusit, pojďme ho spavnout. Yeah. Božku vidr. Tak, no a on by se měl spavnout, neměl by tady teoreticky nic zničit. Proč jsem? Ok, dobře. Pojďme zapnout tohleto, což by ho mělo začít zabíjet nějakým způsobem, nějakým stylem. Asi to možná bude chtít upgrade nějaký. A bude to chtít ještě jednu důležitou věc, takže necháme ho tady teďko chvilečku řádit. A vidíte, že i tady to dělá docela binec. Mám u sebe, nemám u sebe, tak počkej, moment. Já si vezmu tohle. Já tady nemám žádnou hlavu. Počkat. Tak, jednu hlavu si vezmu si nějaký stringy. Tak, a my teda tady zatím necháme být v klidu. Uděláme si tři, docela dost víc vlny. Tak, a dáme si všechno. Tak, a stačí udělat toto a dát tam hlavu. A je to Wither Boss Dead Muffler. Což by teoreticky mělo stačit. Dáme to sem. Počkat. Jo, ono ho to nestišilo. Já potřebuji normální muffler na ty jeho zvuky. Tohle to stiší jenom tu jeho smrt. Tak počkat. A já potřebuji muffler, normální sound muffler. A to se dělá z vlny a notebooku. A to není problém. OK. Sound muffler. Konečně. Tak a ten dáme sem. Oh. To ticho tady.
Tyhle ty dva bloky, tenhle ten tiší všechny zvuky. Tady vidíte, že najednou je to o mnohem, mnohem tiší. Ale vypadá to, že tenhle ten vrták bohužel nefunguje, že v podstatě vrtá jenom to, co se ho dotkne, a tenhle ten boss se ho nedotýká. Tady potom máme nějaký problém s těma hlavama, protože tohle z nějakého důvodu pokládá bloky i sem. To jsem teda nepochopil, ale budiš. A tohle by nám mělo stišit tu jeho smrt. Takže já to do příště nějak vykoumám, jak tohle to má být. A asi teoreticky tohle bychom potom mohli nastavit na časovač. A jednou za čas tady spavnout nějakýho vidrbose. A tady si budeme muset udělat nějaký jiný způsob toho zabíjení. Oni těch grindrů je tady trošku víc. A asi bych možná potom zkusil udělat tenhle ten. Uvidíme, no. A takže já to zkusím v offscreenu, otestuju i tenhle ten a uvidíme se příště. Každopádně, pro dnešek, pika pika, se s váma už budu muset rozloučit. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, já už zase nahrávám přes hodinu, hodinu a 20 minut. Takže snad to nějak sestříhám, snad to nebylo moc dlouhý a jestli jo, tak vy se na mě snad zlobit nebudete. Každopádně, děkuji, že jste se dívali, pojďme tady zkusit nahypovat těch 2000 lajků, protože to by bylo super a vydal bych vám hnedka zítra další díl. Takže tak, no a už to s váma pro dnešek loučím tady se slepicema, pika pika, pika pika na kaši a mějte se krásně, s lejnem v ruce se s váma loučím, mějte se krásně a čau čau.